Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 1, cvičení 2. Přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se. Budeme porovnávat číslo 36 s číslem 29. My už víme, že když mají dvě čísla, desítky a jednotky, tak stačí se podívat na to, které číslo má více desítek, a hned vím, které je větší. Dokážeme si to na číselné ose. Takže, co jsme to měli? Měli jsme číslo 36, 35, 6, tady 36, a porovnávali jsme ho s číslem 29. 29, tady těsně, takhle. 29. Ano, vidíme, číslo, které je víc vpravo, je vždycky větší. Takže mohu zapsat: 36 je větší než 29, nebo také, kdyby tam náhodou bylo, 29 je menší než 36. Rozumíme? Tak se do toho pustíme. Takže tady 16, 27. Takže už říkejte, 16 je menší než 27.

24 20. Pozor, tady počet je, pardon, počet desítek je stejný, takže už se podívám na jednotky a tady jsou čtyři, tady není žádná, takže 24 je větší než 20. 39 37. Co je větší? Ano, 39 je větší než 37. Počet desítek stejných, desítky nerozhodly, ale jednotky rozhodly. A ještě jedno si ukážeme. 23 19 23 je větší. Na tom není asi nic k nepochopení. Tohle zvládnete úplně sami. Tak se dejte do práce.